21. ročník 2013-2014 zaregistrovaný. Zároveň bych přivítal, konečně po 20 letech někdo přišel z vedení. Taky. Dobrý den, bude taky hrát za stadion, ale občas. Bude. No, bude, dobrý. By nemuseli ty bez nohy, Teda musím vůbec na pravou míru, že nevím, jestli jsem úplně ten správný, už vůbec ne oslovení zvedení, to aspoň ani ne. Mám na starosti provoz veškerých sportovišť, který tady Sportpark poskytuje. To je pro nás důležité. Což možná, jestli někde s mým jménem setkáváte. Každopádně já jako vyznavač spousty různých sportů mám nesmírný obdiv k tomu, co vy tady dokážete a to s jakým zaujetím a s jakým entuziasmem tu hru dokážete udržovat a i to, že prvního a druhého tuším dělí 3 kuželky, je asi velký důkaz toho, jak ta hra je vyrovnaná a jak je napínavá až do konce. Pro tento ročník jsme připravili nové vyhodnocení ve smyslu toho, že budeme vyhodnocovat nejprve jednotlivce a potom přistoupíme k klasickému vyhodnocení nejlepších manšaftů, včetně ukončení předání kulturního poháru. Takže poprosím kolegu Honzu. Já bych ještě